Vítej ve světě 3D Magic. Vytvářej úžasné 3D výtvory. Nanes magický gel na formu a vlož ji do 3D Makeru. Zapni. Hotovo. Použij formu nebo podložku. Wow! Postav třeba celé město. Udělej bezva náramek. Tvá fantazie nezná žádné hranice. 3D Magic najdeš v prodejnách Bambule, Sparkis a ve všech dobrých hračkárnách. Přináší Sparkis.